Doesn't. Já jsem spolu nevěřil, že to je jasný, že to je jasný. A historicky,
started and we're going. Se vůbec nemohnout. Ani. To se nevymlouvá jako, dobrý. Co říkáš? To se nemusí vymlouvá. To byla zajímavá, to je to. Já si myslím, že bych dělal takový chyb. Ten by byl dobrý sport, že prostě nejde, to nějak jako úplně zapomenu, když to chvíli člověk nedělá. Když třeba trénuje cyklistiku nebo vytrvalostní běhy, tohle, vyjdeš z toho, tak jdeš výkonnostně dolů, že jo? Počkej, na této úrovni ano, ale co? Na této úrovni ano, ale bys jsi hlal jedničku pravidelně. Ale i na úrovni, kdybych běhal nebo cyklistiku, to vidím. Já vím, ale jako tam potřebuješ fyzičku, o to úplně jedna, vyjdeš fakt maximální fyzičku, jako
To je taky zvláštní, že máš tu pálku do ruky a vůbec tam jako necítíš ani tápu, chceš hrát nějak. A to je jako cizí tělo se v té ruce, víš? Když to dovedeš, víš? No, to je jako když dovedeš penis v ruce s manželkou. Taky potom máš problémy se trefit. Co když držíš? Když špatně držíš penis po dlouhé době, tak s manželkou. Ne, tak jsou určitý věci, které jsou jako intuitivní, že jo? Jako například pinches. Ty rovně bojí zále. No doufám, že nevidím, že už někde přijde, protože si za 14 dní nebo 3 týdny začíná soutěž. Abychom to trošku rozhýbali. Dejte se tím, pak si dáme, každý si dáme se tím, každý. Jedna nula. Budeme záhadně. Vlastně. Jedna. Thank you.
Tak, pojď si. Yeah! That's it.
Zmáčknu hlasitost, tak jenom mám jenom, ať to neřekne. Thank you.
se ve skutečnosti nedá nic dělat, no. Dobrý, my dáme pinač teda z míru. Jasně. Dobrý, takže a příští týden nějak v konce týdne taky byste si nějak napil. Dobře, podle toho, kdy to týdne bude malý. A jedna se vrací, kdy mě nebude přesně. Čau Jirko, obzrav se, čau. Já to vím. Ještě to tam rád, ještě to tvýho zůstu si budeme, si to byla dělat. Yeah.
Zasky, kde se na to? Dobře, tak. Máš to chybě. Mám to slovná. Jau. Thank you.
je to 7-1. Oh.
Kombinace vlastně. Co se týče třeba jako vy fakt vysoce postavených hráčů a jako fakt si jako, že se na to bude povedet, že třeba to prohrál, ale že se mi fakt dobrým soupeřem. Ale pak člověk prohrává zbytečně zápasy, jo, se slabšíma třeba. Jo. Já jsem třeba, já jsem si to říkal, já jsem byl se podívat v Olomouci na to mistrovství světový turnaj, to byl jediný, či to,
Jak jsem utíkal na finále, tam byli ty hráči první pětky evropský.